9 desetin, ruka červený, 3 minuty 6 sekund, 76 sekund, opravdu. Problém rozvíjela, teď už je tady to, že se hovoří, tady jsou moje generační. Elišová nejmladší závodnice, respektive závodní, nejmladší startující, řekněme, že to je reputální. V rámci setkání Visru a v rodině Jaroslav Hošek, nestor českého autokrosu, závodník, bez kterého my jsme si setkání Visru nebojení představili, přece jenom nechybil tady ani jednou, odvážel si usmívavší, 4x se zvítězil.